Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte na ose. Přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Začínáme prohlížení. Tak, prohlížím a vidím, že Odčítám celé desítky, jednu, dvě nebo tři. Odčítám stále od stejného menšence, čili od prvního čísla. U odčítání jednou 10, po druhé 20, po třetí 30 a mám to postupně škrtat. Čili na začátku bylo 55 zelených kuliček a potom jsme jich 10. Musím si zapnout tušku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odečetli 55 bez deseti. Ta jednička, jedna desítka se odečetla od desítek. Rovná se 45. Odčítám 20. Na místě jednotek je nula, čili počet jednotek se mi nezmění, ale změní se mi počet desítek. Bez 10. tak a už budu na 45 jako předtím, ale teďka ještě dalších 10 do 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a vidíte to. O dvě se mě zmenšil počet desítek, 30, tady byla 0, jednotky zůstaly 35. Tak, 55 bez 30, bez 10, takhle to vemu na najednou, bez 20, bez 30. 20, 5. Tak. Rozumíme? Tak se pustíme. Tady do toho. Tak, ale vememe to nejdřív od toho lehčího, to znamená od příkladu menšenec minus menšitel a hledáme rozdíl, čili výsledek odčítání. 27 minus 10, kde je 17? Tady. Výborně. Další příklad. 39 minus 20, 19 hledám tady dole. Tak, ještě jeden příklad. 50 minus 10 a teďka počkám. Máte všichni? Ty ještě ne? Tak, hledej. Už to máš. 45. Výborně. Tak a teďka. 27. Hledáme výsledek. Vidíme 50 bez 30, 20. Tady je 7. Výborně. Tady. Hledáme zase jednou příklad. Tak. Máme. A hledáme k výsledku příklad. 34. Co pak nám dává 30, výsledek 34? Tady 54 minus 20. A zůstaneme u toho těžšího. 36. 36. 46 minus 10. A ještě si dáme výsledek. 21. Tak, pomalu. 31 minus 10. A ještě jeden. To je tady. A tady nám to pasuje. Takže tak. No, minutu nám to trvalo. Takže se podívejte ještě jednou sem, prohlédněte si to, rozumíte? Odčítáme celé desítky. Od těch desítek. Jasné? Tak, dejte se do práce.